Ahoj, já jsem Sonja ze Superzoo, tohle je Grim a v dnešním díle si řekneme něco o zdravém pohybu psa. Léto nahrává sportům, výletům a dalším venkovním aktivitám. Víte, ale jak pečovat o aktivního psa a vybrat si takovou aktivitu, která bude bavit vás oba? Při výběru aktivity, které se chceme v budoucnu se svým psem věnovat, je důležité zaměřit se na plemeno. Pokud se chcete například věnovat vytrvalostním aktivitám, tak vhodná plemena jsou ohaři, husky a například belgičtí ovčáci, malinoisové. Nevhodná plemena, ta, která jsou tabu, jsou například molosové, těžká plemena a krátkolebá plemena, jako je například boxer, mopsík nebo francouzský buldoček. Je také důležité dbát na to, zejména pokud jste majitel středního nebo většího plemene, abyste intenzivně tu aktivitu začali provozovat až od roku a půl. Ta kostra se vlastně vyvíjí toho pejska a dřív byste mu mohli poškodit zdraví, není to dobré, tak prosím počkejte. Je dobré si předem ujasnit pár otázek, respektive říct si, co vlastně jsme ochotni do té naší aktivity investovat. Za prvé je to určitě čas. Chcete chodit si jen tak ráno zaběhat několikrát týdně, nebo chcete dělat opravdu něco delšího, chcete jezdit na výlety, chcete být více dní prostě v týdnu pryč? Taky určitě další. Přes léto hrozí přehřátí psa, takže doporučujeme určitě sportovat ráno nebo večer. Taky je potřeba počítat s tím, že počasí nevždy vyjde podle našich představ. Pak už je to ale pouze na vaší vůli, jestli opravdu se z toho gauče zvednete a ven půjdete. Další důležitá věc, nepřepínejte sebe ani svého psa. Mohlo by vás to od dané aktivity hodně rychle odradit a to není dobře. Tak a teď si přiblížíme tři velmi oblíbené aktivity, které můžete dělat se svým pejskem. První je běhání se psem neboli canicross. Je to nejoblíbenější kinologická aktivita a vlastně získává stále více nadšenců, běhá se po celém světě, má to hrozně velký benefit, posiluje vzájemný vztah vlastně pejska a pánička a také má velký vliv na psychické a fyzické zdraví obou. Jako výbavu k běhání se psem budete určitě potřebovat pohodlný a dobře padnoucí postroj pro pejska, vodítko s amortizérem a opasek, ke kterému vodítku připnete a budete mít tak volné ruce. Dále, pokud běháte za šera nebo za tmy, určitě se bude hodit svítící obojek, abyste dobře viděli pejska, abyste o něm měli přehled, kde je. A dále je zmiňovaná mast na tlapky, která vlastně tlapky hezky zvláční a zabrání tak podráždění polštářků. Další aktivitou je turistika se psem. Česká republika nabízí spoustu krásných míst a i v zahraničí najdete místa, na která můžete vyrazit na výlet, už jak na jednodenní nebo na vícedenní, nebo pejska můžete vzít i sebou na dovolenou. K nezbytné výbavě určitě patří cestovní miska, cestovní láhev, chladící podložku, o které jsme vám už ale říkali v jiném díle školy Superzoo, dále botičky, neboť se můžete setkat s různými terény během vašich výletů, dále také reflexní vesta v případě, že byste se z výletu vraceli třeba pozdě večer. Skvělou aktivitou, zejména v letních měsících, je pro pejska jednoznačně plavání. Nezatěžuje klouby a napomáhá rovnoměrnému osvalení celého těla. Pozor, ačkoliv se to nemusí na první pohled zdát, jedná se o fyzicky náročnou aktivitu, takže pejska dokáže pořádně vysílit. Nikdy určitě nepouštíme pejska do vody po předchozí fyzické námaze, protože by to ochlazení jeho organismus nemohlo zvládnout.
společných aktivitách s vaším psem je velmi důležitá motivace. Takové zlaté pravidlo. Čím lepší vztah se svým pejskem máte, tím lepší bude spolupráce a podávané výkony. Pejska můžete samozřejmě motivovat i pomocí pamlsků nebo hraček. Pejsci si i dost všímají naší nálady, jim udělá radost i vlastně i naše prožívání té radosti, to, jak je chválíme. Je potřeba myslet na zdravé klouby vašeho psa, zejména pokud máte obří a velké plemeno, ale také u středních plemen je potřeba myslet na klouby. Zejména pokud provozujete náročnější aktivitu, jako například již zmiňovaný canicross. Preventivně doporučujeme podávat kloubní výživu. Existuje dnes několik druhů. Nejčastěji se setkáváme s tabletami, ale u psů, kteří třeba nesnesou podávání tablet, můžeme zvolit i pastu. Aktivní pes potřebuje také vyváženou dávku krmiva. Pokud se dané aktivitě chcete věnovat pouze rekreačně nebo jednou za čas, není důvod vlastně měnit typ krmiva. Pokud však chcete vlastně se danému sportu věnovat často nebo na profesionální úrovni, doporučujeme změnit na takové granule, které mají vyšší energetický obsah a vystačí tak potřebám právě aktivního pejska. Skvělý výživový doplněk je lososový olej. Je skvělý na imunitu, na nervovou soustavu, srst a kůži a také pomáhá psím mlsounům. Veškeré produkty z tohoto videa najdete na našem e-shopu a prodejnách Superzoo. V případě, že byste si nevěděli rady s výběrem velikosti nebo daného produktu, určitě mě můžete kontaktovat na e-shop@superzoo.cz. Tímto se s vámi s Grimem loučíme a budeme se těšit na příště.